že moc ho nepomohlo. Velice srdečně vás všechny vítám tady na náměstí, abychom prožili pěkné fašankové odpoledne. Mnozí z vás už jste asi odkusili různé zabíjačkové speciality a i nějaké ty jiné speciality, no a tak věřím, že tady strávíme krásné chvíle. A jsem moc rád, že mezi námi dnes opravdu mohu přivítat velmi vzácného hosta, který přijel v celé delegace z našeho partnerského města, což jsou Malacky, pan doktor Juraj Říma. Pane primátore, pěkně vás vítáme. Budeme veselánky, milí veseláni. Mňa strašne teší, že sa sa vidíme. Znovu z vás už poznám, aj tuto v prvej rade už tváre rozpoznávam. Pre mňa je veľkou cťou, že som mohol dojsť na pozvanie pána starostu. A my už sa tu cítime tak veľmi dobre. A ja slúbujem, že všetkých vás naložím do jedného autobusu a odvezím k nám do Malacek, lebo sa na to tešíme, aby ste došli ku prvej k nám. Máte to úžasné. Zase sme zistili, že ste o kus dál, že robíte fašangy. Ty masky, áno, dal som si dneska masku primátora Malacek, prosím, aby ste ma poznávali aj nadál. Ja som vám donesel pozdrav od nás, od Malačanov, vám všetkým. My vás srdečne pozdravujeme, tešíme sa na vás, máme vás rádi a dúfam, že takto spoločne sa budeme stretávať aj nadál. Máte to úžasné, majte sa radi a ďakujeme za prijatie u vás, ve veselí. Děkujeme, pekné odpoledne, užijte si fašanky. Takže štětnička, všechny věkové skupiny, které se dneska ukážou, budou tancovat, fašanková pásma, tak jdeme na to. Thank you.
toho našeho. Bylo nás, bratranců 11, ostali jsme 4, doma na 2 týdny.